Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 19, 34, 23, 36, 2, 64, 67, 77, 8, 79, 53, 37, 39, 56, 60, 49, 57, 10, 75 a číslo 4. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 9, 7, 4, 4 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.